Tak ahoj, já jsem Jana a vítám vás u dalšího vaření s Thermomixem. Dneska si uděláme svatomartinské rohlíčky, tradici na svatého Martina. Prosím, jestli se vám dnešní vaření bude líbit, prosím, pošlete mi like a odběr, děkuji. Tak jdeme na to. Co budeme potřebovat? 210 g hladké mouky, 105 g másla, 25 g moučkového cukru, 1 vajíčko, trochu špetku soli a trochu vanilkové tresti. A jdeme na to. Takže přidáme 210 g hladké mouky, pohlídáme si na váze, aby to bylo přesně, protože do tohoto těsta musí být přesně ta gramáž, aby to těsto nebylo řídké. Takže 210 g. Přidáme 25 g moučkového cukru. Další vynulujeme váhu. Trošku osolíme. Nalijeme 105 g smetany ke šlehání. Přidáme 1 vajíčko, 105 g másla, pokojové teploty, trochu vanilkové tresti a připravíme k dalšímu. A nastavíme čas 20 vteřin a rychlost 4. Takhle rychle těsto je připravené. Po 20 vteřinách je těsto hotové. Uložíme do lednice a připravíme mezi tím náplň do rohlíčku. Tak teď si připravíme náplň do rohlíčku. Máme tady 100 g ořechů vlašských, můžou být pekanové, lískové, strouhanku, moučkový cukr, tak 20 g, jak to má kdo rád, trochu skořice a 1 bílek. A dnes si najedeme na funkci sekání. Najdeme si ořechy, máme vlašské ořechy, které potřebujeme nasekat najemno. Nasekáme najemno a dali jsme tam 100 g ořechů a spustíme program. Takže se nám povedly přesně, jak potřebujeme do rohlíčku. Přidáme bílek, aby to spojilo, a stačí 2 lžíce moučkového cukru. A nyní trochu skořice. A už jenom suroviny promícháme a budeme mít připravenou náplň.
mít zájem, můžete mi zavolat. Teď se vám tam ukáže moje telefonní číslo a můžeme domluvit nezávaznou ukázku. Tak ahoj a zase někdy příště u dalšího vaření. Těším se.